Díky vám. Dobrou cestu. Označovaný je jako Etat Coupé a je v roce 1962.
století, kvůli svému tvaru a jízdních parametrů. A on to století říkal. Já mám malinko starší od roku 61. Toto bych, že taky to má šestiválcový motor. A je tady prvnická. Že bych tam přesedla tady. Jak to žijeneš sám? Číslo 43, Alfa Romeo 1750, trochu repre 169, to zástupce klasické italské. Jasnou českou, nahoře doprava. Alfa patří mezi nejvýkonnější ve své době. Jasnou cestu nahoře doprava. Číslo 14, je to americký Amburn, číslo 851. Domnívám se, že tady toto vozidlo mělo řadový 8-válcový motor, který je absolutně atypický. Zácný, děkujeme, nashled. Tady máme dalšího Jaguara, typ E-Type, jo, který... Tady. Naprostý skvost, který je v našich končinách absolutně nevídaný. Závidím pilotovi zážitek tohoto jízdního projevu, protože to opravdu to je král všech králů. Nádherné. Děkujeme a nashledanou. Bez registrační, to jako nemá co.
piče? To je auto, které bude půjčováno bratrům, kteří se věnovali leteckému průmyslu a patří různě letecké RSA. Je to auto, které má odpůvodacený motor. Jasnou cestu, nahoře doprava. Je to slovenská posádka, pan Pavlín Karol. Nemůže doprava, jo? Častou cestu. Tak děkujeme na spole. To je kombo, není? V roku 1973. Ale je to speciální karoserie, je to kupé cabrio, je to cabrio. Je to Corvette z roku 1960. Stingray. Dneska jsme těchto vozidel tady mohli vidět nejstarší výrazky. Doprava. Doprava.
So if you don't have any of my records, please bring them to the table.